can show you what love's supposed to feel like. I can show you, yeah, I can show you, yeah. Ahojky, my tě se Zerixem vítáme u nového dílu ze série Je mi znovu 16. Tentokrát už u 5. dílu, takže ty jsme momentálně v půlce tady téhle série. Každopádně strašně moc bychom vám chtěli poděkovat za všechny milé komentáře a ohlasy na tady tuhle sérii. Jsme rádi, že se vám líbí, protože nám píšete nejenom v komentářích, ale i na Instagramu, na Facebooku a fakt ta podpora je neskutečná. V předchozím dílu jsme se vás ptali, co si myslíte, že bude s prvním CBRkem. Abych to upřesnila, myslíme to CBRko, které jsme koupili, původně bylo v Repsolu, koupili jsme ho za 6000 a jak jste viděli, rozebrali jsme ho, motor jsme vytáhli a tak dále. Díky tomu, že jsme koupili vlastně tady to druhé CBRko za 4500, tak nastala otázka, jestli to první CBR bude na díli, nebo co s ním uděláme. Musím říct, že někteří typovali správně, že vlastně tuhle motorku si necháme na okruh. Vlastně z CBRka, kterému budeme říkat Street, tak si necháme na okruh, odmašlíme ho a budeme s ním vlastně lítat palbu, budeme s ním lítat po zadním, po předním, gumovačku, prostě budeme si s ním takhle hrát. A abychom si vlastně ty CBRka odlišili, tak tomu druhému, které si necháme na cestu, budeme říkat Black. Partnerem této série je Motozem, kde najdeš i třeba tuhle skvělou vychytávku na moto a to madlo spolujezdce, které my jsme si pořídili už v roce 2017. Máme s ním spoustu videí na našem kanále a dokonce i montážní video. A teď se dostáváme někdy před Vánoci, kdy jsme vlastně ještě stihli projet tady tyhle CBRka. Vlastně Street se poskládal, dal se tam nový pís, dal se zhruba takhle nějak jakože dokupy. Vahadla a vačka byly KO. Vačka byla poškozena mechanicky i tepelně. Vrchol vačky byl vydřen cca o 3 mm oproti originálu, což vzniklo při tření vahadla o vačku v důsledku nízké hladiny oleje v motoru. Čili když se prohřál kov a poté se pomalu ochladil, tím se snížila jeho tvrdost. Proto se kalená, velmi tvrdá vačková hřídel takto vydřela. Stejný osud potkal také vahadla. Pořídit druhou vačku byl problém a proto jsme přistoupili na provizorní opravu vačkové hřídele a vahadel. Zbyňavačku přebrousili na povrchu a vahadla také na dosedací ploše, aby zahladil hrany. Oprava je pouze provizorní, vačka se po krátkém čase zase vydře. Co vlastně tady teďka uvidíte, tak je bezprostřední reakce, kdy si já a Zbyňa sedneme takhle na ty motorky a úplně testujeme, zkoušíme, jak zabírá i ta spojka, jak to prostě jede. Hlavně chci říct, že vlastně Zbyňa je taky kus chlapa, něco jako ZX, 1,87 m, nějakých 85 kg. A pojede na Streetu, takže se maximálně snažil toho Streeta odlehčit. Odlehčil ho na nějakých 101 kg a můj Black zůstal na původní váze 124 kg. Takže vlastně mezi mnou a Zbyňou je váhový rozdíl nějakých 40 kg, ale motorku snížil o 20 kg, takže ten váhový rozdíl takhle mezi náma bude jenom 20 kg. Zbyňa nafoukal gumy úplně na max, co to šlo, zatímco já tam mám předepsané tlaky výrobcem pneumatik. Ještě sundal koncovku výfuku, protože vážila 4,8 kg a hlavně chtěl řev a plameny. Navíc, když to zkoušel, tak se mu zdálo, že to bez koncovky výfuku jede lépe. Ale do budoucna chceme na to dát otevřený výfuk, protože s tou Origo koncovkou je to takové přidušené. A teď přichází otázka právě na vás. Myslíte si, že mě Zbyňa pojede se všema úpravama, které takhle udělal? Snažil se o to, aby mi prostě co nejvíce zavařil. Určitě nám napište dolů do komentáře, jaký je váš názor. Jediná vlastně jeho nevýhoda je, že mu chybí 3 mm vačky. Takže jak to celé dopadne? V dnešním díle prosím neřešte Zbyňovo oblečení na moto. Je vidět, že se mu ještě nikdy nic nestalo. Venku jsou 2 stupně, tak první zahřejeme motorky. Mám problém. Tady je taky problém. Spojka úplně brutálně nahoře jenom na milimetr zabírá, jinak nezabírá. Tady tohle je ti úplně k ničemu. A zabere ti až tady. Až tady ti zabere. To přežijeme teď, ne?
Jo, tož teď to asi nebude. Bez spojky, jenom na rozjezd a pak už se tam byla bez spojky. Pojďte, teď jezdí. Já to tam koupám bez spojky, to jinak nejde. Jak to je jinak? Počkej, a brzdy přední jsou slabé, úplně. Tam není, no, no. To je úplně, ale jinak mi strašná zima. Dobré, tak pojďte jezdit. Tak musíš to. No, běžu na zem, ale suší, to suší, takže. Jo, úplně. Já z toho došáhnu na zem. A tak rozumíš, že její váhu to musí být úplně v pohodě. Padla stupečka. Někdo nějak upravil hřebíkem. Chápeš? Aby to rozepsal. Ono to upadlo. Já mám nářadí. Ne, to musíme... Tam stačí něco nadspat. Co? Či tam něco narvem? Ale jede to, vole. Jako tak, když stojíš vedle, tak vypadá, že to jede. Když je hrozná, ale opravdu hrozná zima, tak i přesto všechno jsem šťastná, že můžu jezdit na motorce. Pojďme se podívat, jak to půjde Zbiňovi na zadní. No a já si počkám na teplejší počasí, jelikož mám tak zmrzlé prstíky a celé tělo, že by to určitě nedopadlo dobře. Se Zbiňou se domluváme, že si dáme race z letmého startu. Pojedeme na jedničku vedle sebe a dáme tomu a uvidíme, jo? Jo. Takže já jsem spolíhal na to, že tě porazím, že neuslyšíš svůj motor přes můj výfuk, víš? To byla taktika. Zbiňa poctivě sledoval sérii z Motoriders a vypozoroval, že spoustu jezdců má problém s tím, že při startu neslyší svoji motorku přes hřev ostatních strojů. Jak začíná to rozšíření? Jo, jak to tam dává. Teď půjdeme na jedničku, půjdeme na sebe a se všem tomu dáme rychle to, rozšíření. Já ti to odstartuju. 3, 2, 1. Jediná výhoda, že na přímé rovince díky mé malé váze a výšce ta motorka se mnou jede líp. Neporazitelná! Zbiňa si to pohodil na záda a drží doraz, tak jdu po něm. A tady, jak jsme byli zpátky, tak jsi tam začal dávat, já jsem začal dávat pozdě. A já jsem úplně viděl, já jsem tě úplně doháním, protože tě všechny dvě nic. Ani kapotář sundaná ti nepomůže. Nepomůže. Však to je, ty máš o 20 kg těžší motorku. Jo? No, zhruba. Záleží, kolik máš benzínu. Takže já to mám všechno úplně na minimum. Benzín to ukazuje. A je teplotu. A je teplotu, no teplota je nějaká malá, ne? Tak je zima. Strašná zima. Motor. Ne, takže dáš tam moc vody, víš co, tak ona se to rychle chladí. Dobrá, když tě zájmo, ty sranda. Jo, tak pojď. Tak dáme na dvojku. Můžeme na dvojku. Dáme na dvojku, ani sranda. Ale mně chybí 3 mm vačky, víš co, tak to je určitě ono. Jako chceš se prohodit? Tak tady dá líp spojka, možná. Na dvojku? Nebo na jedničku? Na dvojku. Takže. 3, 2, 1, teď! A jak sami můžete vidět, když jsme si prohodili motorky, tak rozdíl mezi náma byl masivní. A už se těším, až to vezmeme na okruh. Dobré,
Je to lepší, když to řve pod prdelou, že? Ale přijde mi, tohle se líp zbírá, Má to lepší spodek a horší vrch, protože výfuk. A vrdí ti ta přední aspoň. Já jsem vyměnil včera, víš, jo, tak je to úplně poznat, že to aspoň ta sluzní ti zbírá. A nebrzdí to úplně zlé, protože to takový tupý, ale až to máš. Nic, a teď už je to kousné. No, však právě, to nechceš. A na to si zvykneš. Tak na kolik nás přidáme teď? Můžeme i na to, jako to zbyzdí, co to vydělá. Tak pojď. A jak ti tohle přijde? Toto má lepší vrch, ale horší spodek. No tak má to lepší vrch asi díky... Ne, počkej, ty by měl mít lepší spodek díky koncovce. Tak tam není žádná, takže asi to zlepšilo spodek a zhoršilo vrch, ale chybí 3 mm bačky, víš co, takže to tak těžko soudí. Vypadá, že toto jede líp, ale... Víme, jak se jí to zalíbilo, chápiš, jak to má zvuk jako... Jo. Tak z toho nechce slézt. Kolik jsi s tím měl z kopce dolů? Nedíval jsem se, to bude záznamu. Ale tak jako opatrně. Tak co, kréce je bude lepší. Škoda, že to nemá tachometr. Osobně si myslím, že to jede líp. Je to jede líp. Tohle. Mně se zdá, že toto točí víc zatáček, že je to jedejší nahoře. Jo, jakože takhle to působí, jak říkáš. Ale tohle vypadá, že si to fakt líp sbírá, že to jakože jede líp. Takže to je kvůli tomu víc? A navíc si vím, že já jsem ti uletěla jako prase. No. Všude, úplně hned, tam na všecko. Ale jenom na ten spodek, pak jak už jsme jeli rychle, tak už jo. Tak razantně neodjíždí, já vždycky jenom na ten záda. Tak jo, ale já jsem jenom viděla, jak prostě chápeš jen vedle sebe a zbíňa nikde. Co se týká váhy, tak rapidně. To už jde to poznat, no, trošku, jak ta váha určitě to víš, jo. Ale brutální zima, já už necítím prsty. Všichni, nemusím tady spojkovat. Spojku máš jenom na rozjíždění a když už nemůžeš mačkat, tak se rozeběhneš nohama, co můžeš a dáš tam jedničku a to jede. Však zbíňo to, však potrénuj si na kterém chceš, záda klidně, já to natočím. To nemůžem obálat, chápeš? Jasné, tak potrénuj záda, já tě budu natáčet. Víš co, jsem chtěl zkusit, jestli se s tím dá jezdit stanterská osmička v driftu. Gumo, no zkus jako něco, zkus. Doufám, že se to chytne obrou. Víš co, to je normálně stunt bike pro děcka. Však ale oni na tom začínají stunt rideři hodně. Jo, jo. Normálně regulární stunt bike. Počkej, tam hodíme tachometr, hej, mně se zdá, že tohle pojede líp, si myslím. Má nový válec s pistem, takže to udělá hodně. Víš co, tak zajeli jsme toho k mostku a zpátky to stačilo a pak plný. Ale ono je to vidět, no se to strašně dobře sbírá, proti tam tomu, co je brů, ono to jde jakože tak strašně pomalu, jde do otáček a všechno, jakože to jde plynule, ale oproti tady tomu. Já si myslím, že to brzdí ten výfuk, že bude, protože on je to, že my jsme to kupovali, jak se na to dívali, že tam byly tak dírky už navrtané v tom našem, že to někdo upravoval, jo. Že nebylo rigo, takže si máš rigo, tak to brzdí, takže jak jsem říkal, že je vychovaný na...
tak já mám rád Fast and Load americký. On dělají muscle cars, že jo, to bylo smrad, oheň a řev. To je přesně, to je přesně ono. Tak a ty jste mohli vidět bezprostřední pocity po jízdě na CBRkách. My se Zbyňou jsme prostě milovníci dvou taktů, ale jak sami jste viděli, tak i na čtyř taktů jsme si to maximálně užili. Viděli jste nějaké záda, gumovačky, fakt je s tím velká zábava. A ti, co nás sledují na Instagramu a na stories, tak už moc dobře ví, že jsme pro vás tady tuhle sérii natáčeli v prosinci. Ti si moc dobře pamatují, že jsem tam byla strašně zmrzlá, takže vlastně všechny tady tyhle díly už máme přetočené. Takže vlastně vy vidíte to, co už jsme dávno natočili. Vy nám kolikrát píšete nebo nám něco radíte, ale my jsme už přitom už někde dál, takže ono je dobré si to takhle uvědomit a spíš vždycky čekejte, s čím přijdeme v dalším dílu. A pokud nás tady ještě nesledujete na Instagramu, tak běžte tam, dejte odebírat, aby vám něco neuniklo. Dáváme tam totiž i aktuální dění, kde se třeba zrovna nacházíme, tak budete v obraze. Jinak co vás čeká dál? Určitě rozebereme CBR Blacka, podíváme se, jak to vypadá v motoru po 52 tisících a ze streetem, co s ním, tam uvidíte, jak ho budeme dolaďovat, jak ho doladíme na okruh, dáme nové převody, dokonce sliky a jaký dáme výfuk a spoustu dalšího, takže rozhodně zůstaňte s námi. Jinak ještě bych tady v tomhle videu chtěla odpovědět na váš hodně častý dotaz, jaké budou srazy letos, nebo kde se s námi budete moci potkat, nebo jestli bude nějaký sraz 125 a podobně. My jsme tady tohle všechno plánovali, ale bohužel vidíte, jaká je doba, jaká je situace s covidem a plánovat je opravdu velice těžké. Takže uvidíme, jak se to postupně bude vyvíjet. Každopádně nás sledujte na Facebooku, na Instagramu, pokud bude nějaká akce, tak určitě vám to dáme vědět. A jak se všechno třeba rozvolní nebo to, tak se potkáme třeba i na okruhu a společně si zajezdíme. Takže pokud se vám tady tenhle díl líbil, za každý like a komentář budeme moc rádi. Určitě nezapomeňte navštívit stránky Motozem, kde najdete náš merch. A my se s vámi loučíme a budeme se těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj! Jinak, Zuzi, jak? Ty jsi úplně vymrzlá? Úplně mě brzdíky moje z červenaly. A Zbyňík se toho nebojí? No, tak my jsme zvyklí, že? My jsme jezdili celoročně vždycky, takže... Přesně. Chápeš, takhle jezdíš. A to by to zůstalo, já jsem z toho vyrostl, já jsem byl rozmazlený, já jezdím jenom v létě. Já jsem se mal rozbil ještě, víš? To přijde časem. To je 2-3 páry, že zůstaneš čtvrtý. Ale víš jak, to bylo tím, že se vyhýbá těm velkým motorkám. Ano, ne, já to 125 vždycky. No však právě. Na to není. A když si vyzkoušíš pak silnější, stejně se vrátíš na 125, protože to je takový bez výkonu, nebojíš se, že ho nedostaneš z toho hajsa. Takhle je to. Já mám 4 zlomené obratle, já mám i páteřák. 85, ne? No, ne, je to tak. Smrt, čím menší obsah, tím horší. Ta 20, to je takový zlatý střed. Na 6 se nerozbiješ a když už tak... A čím menší obsah, nejhorší je třeba 49 cm ženáka kroska, tož to je úplně smrt. Tak, tak. Převrácená noha, že to jsme... Elektro, no. Takže mezi tím, tuhle sérii jsme natáčeli v prosinci, dneska jsou krásné 2 stupně a teď jdeme dát Instastory, že pro vás chystáme projekt, abyste byli v očekávání, takže vlastně vy, co jste viděli tu Instastory v roce 2020 na konci roku, tak tu jsme natáčeli teď. Kolikátého je? 20. No. 19. Ne. 19. No, tak ne. No, 19. 20. prosince. Ani ne za týden Vánoce. Takže 19. prosince a teď jdeme natočit v rychlosti storku.